Pojď už cvičit. Tak jo, tak jdem. Ha! Vítám vás lidi v mojí nový posilce. Podívejte, jak je vytuněná. Mám tady garáž, ve který není auto, jsou tady štafle, jsou tady rejče, jsou tady štafle a je tady pár jednoručních činek, pár kotoučů a zbytek je v baráku, ale ten je tajný, takže ten vám vůbec neukážu. Každopádně lidi, vítám vás u dnešního videa, doufám, že jste ještě neutekli, doufám, že jste přežili tohle srdcerivnou scénu, a protože mě vyhodili z posilky, jak jste se již dočetli v tomhle názvu. Konečně se upravuje ten beton, takže teďka asi týden a půl budeme mít pauzu, takže budeme trochu improvizovat v tom, o čem budeme točit. Takže pro dnešní den, krom toho zdravíme Lukšu mimochodem, Láďo za kamerou, krom toho teda, že dneska vypadneme, tak si dáme prostě pár jednoručních činek ven na zahradu a s Lukšou se tam pořádně rozstřelíme. Těšíš se? Těšíš se. Vidíte ten to nadšení podobný jako u Láďi ve většině videí. Jdeme na to. Jdeme cvičit už? Jo. Tak zas někdy. Yeah! 3 gumy mám! Mám 16. Připadám si už jak debil. Mám gumu, já si jak debil vůbec nepřipadám. Mám klíčky od Bauráka, ale to vůbec není důležitý. Jdu pro 20. Co je? Ty se neseš jako? Děláš to? A teď to nejdůležitější. Sound system. Vítám vás teda u dnešního tréninku, který má za sebou unikátní nástup po vzoru modelek, protože často koukám na Miss Universe Hronov, kde většinou hraje hlavní roli Lukša. Takže, nevím, do skecu, jo, jdeme na to. Brzo už to začnou normální videa, začneme se trošku vzdělávat, víc povídat a nebudou už jenom hovadiny, jako doteď byly, protože prostě je takový přechodný divný období a nevím, co točit, takže točím prostě tréninky. Snažím se, aby to byla trošku sranda. Úplně jednoduše pro dnešní den budeme cvičit biceps, budeme cvičit ramena a budeme cvičit trapézy společně s vrškem zad, to znamená oblast lopatek. Bude to velmi rychlej, velmi náročný, velmi smrtící trénink. A když už máme takhle vytuněný fitku, jako tady máme, přibírali jsme si na pomoc 8-kilový, 16-kilový, 12-kilový a 20-kilový činky společně s gumou a tamhle naším kámošem. Zumba. Budou to samý super série, sparring partnerský série, vytoněný hnusný série a doufám, že to bude pecka, doufám, že se vám to bude líbit. Pokud se vám tohle dnešní video líbilo, pošlete tam like. No a rozhodně si to vyzkoušete taky, takže zítra hnedka napište kámošovi a běžte odpálit tyhle partie přesně jako my. První série dáme takový lehký warm-up. 10-15 opakování, aby jsme zahřáli své klouby. A potom přijdou na řadu dvě nejtěžší možné série. Máme tady 20, takže dáme tenhle ten trapný styl na střídačku, kde budeme kousek vykrucovat. A dáme okolo 10-12 opakování, nebo prostě podle toho, na co bude síla, téměř k selhání, ale ne úplně, protože to si necháme na tu třetí sparring partnerskou sérii, kde si to odpálíme až na Mars. OK? Asi přijdu jak debil. Proč? Já nevím, přijdu si jak Olga Lounová, vole. Tak kdybychom cvičili na náměstí, že jo? Jo, prostě víš, takový. Ty ploty tady chybějí. Jakože teď se ještě tady jako jíště na kopečku, víš, jak je tady takhle ten krásný kopec, tak. A pojďme lidi! Vy taky, zapojte se! Víš, jako něco podobný. Máme za sebou dvě série, téměř bez pauzy, střídali jsme se, takže co on cvičil, to moje pauza. Teďka, kdybyste si odečetli tohle kecání, tak přijde trojcvičnej, závěrečnej třetí set. První cvik z toho bude 16 kg, předám mu to okamžitě do ruky, on dá to, co dá. Já si vezmu 12 kg, jakmile ho cvičím, předám to jemu,
a potom si vezmeme 8 kg a budeme si je předávat do té doby, než toho zvládneme. Zajedeš, kolik zvládneš? Jo. Nech si sílu, ale jo. Prosím, pane. Předávám štafetku. Je naprosto výborná, pome. Já myslím, že jdeš pokračovat. Skonči! Tak jo. Amatérismus v praxi. Já moc to rozmyslíš, vole, hnedka. Asi kdy. Všechno berou třicáky. Lukša má totiž ukrutnou sílu, lidi, víte? Už to bolí, viď? Nespomaluj, ne? Honička, vole. Už vidím, že nemůžeš. Důležité je stále zachovat precizní techniku. Chápete? Vytočit nahoru. Že no, ty vole, Katě, sranda. Já myslím, že jenom s těma osmičkama. Já taky. Ty si je vemeš. A ty máš ukrutnou sílu takovou, že prostě jsme tady byli do zítra. Ano, stále zachovat techniku, ramena, lopatky držet vzadu dole. Vemeš si ty osmičky? Nemáš něco k jídlu a tady jako porodím, než on docvičí. Teď ty osmičky zase, no? Teď ty osmičky, no dobře, tak pojď. Dej dvě, dej rovný, najednou. Tak, a dej pět. Pak dáme statický zatížení. Nevíte, kolik to je? Tři třeba? Ne, ještě. Ještě jeden. Tak, teď jdej do půlky a přetlač mě. Předlaž mě. Raz, dva, tři, čtyři, co tak čumíš? Pět. Kretére, mě už vole, bořej ruce od těch 16. vole. Pojď. To je pravda, ty jsi měl další pauzu. Měl další pauzu, tak musí jet víc. Tak pojď. Hoří to tam, viď? Oh, tady udělej postprodukci, jak to hoří. Tady taky. No, bicep se odcvičený, můžeme přejít na další party. Dobrý, já mám na srašku. Totálka. Bylo v pohodě docela. Druhý cvik na biceps, poslední pro dnešní den, budou opět dvě normální série, úplně normální. Takže vezmete si lavičku, nejlépe svého sparring partnera, aby to bylo živý. Co je živý, tak zapojuje další stabilizační svaly, že jo. Takže kolega se takhle předkloní. Jdem na to. Jdem na ještě to. Počkej. Tak jo, takže máme skotovku, vezmeme 20, zapřeme se. Ty vole, tak vezmete menší, tak 12 a jdete, jo. A vy můžete zatím jet tricáky. Chtěl jsem říct, dáte 12 opakování, dal jsem jenom 8. Druhou můžete vyzkoušet přes ramení kloub. Ale nekopejte sparring partnera do hlavy kolenem. Kouzlo tohohle tréninku je, že musí být hrozně rychlej, takže žádný pauzy hnedka střídat. Protože jste trapný, pokud si to uvědomujete, takže chcete jít co nejdřív domů. Takhle jo. 8 až 10, já myslím, že hrozně silný, jde klidně víc. To dobrý, chceš se líp naklonit nebo tak? Dobrý. Co to bolí? Lidi, je to efektivní. Bolí ty vole do těch orgánů, co tam mám, kde mám loket. Dobrý, takže jedna ruka, zkuste takhle okrčím kloup, jo. Dobrý na uvolnění trapézu. Jo, je to krásný. Pojď to brát z detailu. Prostě tím loktem to tam pěkně jedete, jo? Takhle to vem prostě, jo? Takhle z vejšky to vem. Pojď, Láďo. Takhle mu to zasadíš. A jedeš, jo? A jedeš! A dobrý, už. Takže to je jako základní jednoduchý cvik o koleno. Izolovaný biceps.
Už takhle na koni, aspoň myslíš, že ototváješ, jo? Pohodě. Ty vole! Takhle si vlastně podepíráte oboje. To je statický. Mám ukrutnou sílu dneska. Důraz na kontrakci, na protažení. Nevšímejte si lidí okolo, jo? Není to podstatný. Ty vole, já dám tak pět opakovanšů. Možná bych místo tohohle radši uložil... Nezdržuj. ...na mý fotky, ty vole. Nezdržuj, jdem, pojď. A kdybyste náhodou chtěli třeba ještě takový izotrénink, tak můžete zatnout bicepsy v pauze. Izotrénink. Víte, co je problém, že Aleš je fakt maličkej. Tisíce jedna způsobu, jak bude kreten. To dobrý na stabilizaci středu těla. Opravdu náročná věc. Zároveň zlepšíte mobilitu. Na dřep. Využijeme sparingary, že tady máme, zahákneme červenou gumu a dáme si statický bicepsový tlak po 5 opakováních na 15 sekund. Takže 5 opakování, pěkná izolačka a potom v nejtěžší pozici 15 sekund. Pokud to bude taky těžší, běžte dál, pokud lehčí, běžte blíž. Že kamaráde, jo, jdem na to? Jo, běž blíž, jdem na to, high five, pravá strana. Dobrý, takže nastavíte si náročnost, 5 opakování, důraz na kontrakci, jo, a teď držíte, mačkáte. A vy mu můžete vlastně jakoby takhle 4, předklánět, 5, jo? Že mu to ještě jakoby stížíte 6, sukáním 7, a zároveň posilujete 8, své břišní svalstvo. Nepouštěj to, jo, díky. Vole, já myslím, že to bude taková kravina, o toho je hrozný. Ještě druhou. A opět. Pumping. Ramenama přicazujete, ano. A tím mu to utěžujete. Může to vypadat, jestli děláme z toho srandu, každopádně... Chtěli jsme. Je to nejhorší trénink za poslední dobu. Profesionální typy, Lukša, opravdu, rukou od těla, co nejvíc zavřít, co nejvíc malíček strčit do ucha, podržet to úplně v té maximální kontrakci a jít co nejdál, no. A pořád mačkat, jako kdybys byl na Mr. Olympia. Myslím, že to bude jakovej sranda trénink. Jak? Jaký? Ty prostě běž po 10 nahoru, já půjdu po 10 dolů. Jo. A až skončíme, tak ti ho řeknu. To mám to těší. A pak se vyměníme, půjdeme nahoru i dolů a ty půjdu... To nedáme. Však pak ubereš opakování. 2, 1. Tady na to. Po 10, jo? No, plus minus. Jasně, s 20. 8 až 15. 20. Dobré, parádní, na konci dělá 10. Ještě jsem dal 10. Pojď 16. To já taky, ale 16 mi nezhodnu. To je jedno, pojď. S tím bolí trapézy. Pojď, to je správný. Pak je nebudem cvičit aspoň. Můžu to jít po jedný? Ne. Pět. Šest. Sedm. Osm. Co mi píši, vole. Prosím, pane, za 20. Připoj se. 20, pojď. 20 jich mám dělat. Jasně. Dobrý, tak pojď jedem. Pojď.
srdečně. Já vím. Ty stěžuješ, že máš nakonec osmičky, bez dej si nakonec dvacítky, vole. Ty vole. Po najednou, nedržuj. Špi. Pojď. 3, 4. Bravo nahoru. 9, 10. Ty vole. Znamená stlačení. Tak pojď. Překoňte kousek. Pojď. 3, 4, 5, 6. 7, 8, předlačně, 9, 10, 11, ještě vteřinu. Zavřeme geniální video a geniální trénink, byl opravdu výborný pro dnešní den. Takže dáme si drop set, doteď jsme měli 3 těžké série po 12 opakováních, teď si dáme drop set, pojedeme opět na jedno, ať nezdržujeme. Pojedeme 20, 16, 12 a Lukša 16, 12, 8, téměř do selhání, plus minus zase ta 15 opakování. Potom si dáme statické držení v téhle pozici se sparring partnerem a zakončíme to externím vykrucováním s gumou pro zdravá ramenka. To post. Já jízl, co myslím, že budeme do zítra. Já jsem myslel, že jdem do selhání. Já už jsem nemohl teď. Myslím, že na 16, když chceš. Ale ne. Není třeba. Moje 30 z toho. Tak pojď, předkloň, drž. Pak ty mě. Hej, běž do toho, jako bys přitahoval. Jeď nahoru. A jeď nahoru. Jsou na báse, jak nějaký ničí vole střeva. Asi to zvládneš, tak neblbni, jo? To pojď. A v půlce, pojď. 3, 5, volo trošku, volo, ať můžu 6, 7, 8, 9, 10. Chtěl jsem říct, teď 5 sekund tlač. Já vím, že jsi nechtěl být jakoby takhle, proto jsi byl takhle, ale strašně to rostlo. Musíš se takhle předklonit, Aleši. Zaber. Pojď. A tlač, pojď. Dělej. Zmáčkni to tady, tady to zmáčkni, dělej. Závěr. Easy peasy. Tohle máme. Láďo. Tohle tamhle obecenství už nám vstupuje.
Lidi, nezapomeňte kliknout na zvoneček, budu vám ho sem dávat teďka často, protože sám jsem už zažil na vlastní kůži, že se mě nezobrazujou videa, který přidá nějaký člověk, který ho mám v odběrech. Takže pokud chcete, nechcete si nechat ujít žádný moje video, což byste sakra měli, protože tyhle videa jsou úplně bomba, tak klikněte na ten zvoneček, dostanete upozornění a pojedete jak svině, budete like a fucking superhuman. Yes. Tohle jste dobrý na ramení rotátory, ramení manžetu, abyste neměli bolavý ramena z benče jako já. Pusty? Pusty. Ty vole, jenom pálí pneumatiky. A to taky dobrý. Do objemu se hodí i pneumatiky, bez problému. Lidi, to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Doporučuji zkoušet, když bude hezky. A najdete pár jednoruček, samozřejmě můžete jít doma, že jo? Nemusíte být venku jak blázni, jak my. Uvidíme se u nějakého dalšího videa. Uvidíme, co teďka budeme dělat. Doufám, že to bude malinko změna na ten týden a půl a potom už snad bude všechno připravený. Doděláme posilku. No a pojedeme bomby, jako vždycky. Brzo VIP web. Jo! Brzo VIP web, pokud byste potřebovali spolupracovat se mnou na své postavě, makat, like a superhuman, hubnout, nabírat, cokoliv budete chtít. aleslamka.cz, jméno online, pomočka trenér, dejte odběr. Klikni na zvoneček, ten zvoneček je důležitý. Ty vole, to jsem zapomněl říct na začátku. Tak to řekni teď, ten zvoneček tam lidi, bude se vám to ukazovat, ten odběr už je k ničemu. Zvoneček. Mějte se, čau.